Dámy a pánové, já myslím, že mám mýho dalšího dílu na hru GTA Vice City a jdeme okamžitě zase na tady tu kartičku, která nám tady nabízí krásný úkol. Doufám, že to bude něco s autama, s motorkama. Hoň dělej páku, ne? Gotcha again. Hey, Rossetti. Cougar says you can handle a bike pretty good. Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on. Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family. Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out. Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country. I was locked up during Nam Ugly business. Which is why I'm gonna ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you další, are. Další závod, nejrychlejší další závod. Chaos, mate. To jako mám dělat pičově, nebo co mám jako dělat. Chaos metr. Tak tuhle mi si nedám. Chaos meter, takže počkej, vezmeme si asi. Ale to ani nám na motorce. Chaos meter, a to jsem jako měl. Vůbec nechápu, jaký jsem měl dělat chaos. Hele, jdeme znovu na tu misi. Kdyby se nám mohli. Zrestovat ty hvězdičky, pojď, pojď. Hej, dívej, dívej, hehe. Tu máme jinou misi, ale to je jedno, za to úplně vyjebali. Aj, I'm not joking, and it is heavy stuff, man, heavy gang. This cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat, knows all about us. Knows that Willie likes his lady's underwear, eh? Or that Percy likes during... Hej, on má na sobě dres Argentiny. Hej, ten. Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat... Jo, má dres Argentiny, my vidím na tom znak argentinský. Love fist, gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you gotta save love fist. We've got a signing in 2 hours, and I think... Yeah, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there. Dobré, dobré, já to udělám, nebojte se chalani. Pojď mě hledaj. Tady jsem se hlediček nezbavil, to je super. Co mě udělat? I'll see Lovefist burn. Lovefist ruined my life.
Počkej, don't let him escape. Počkej, to znamená co, že ho mám do něho narážet? Pojď, pojď. What did you do that for? Jak ju? Potřebuji přesíkat auto. Jdeme znova. Zase úplně ošidím. Děj se, vole. Nesmím ho ztratit. Víme, víme, víme. Jdeme znova. A furt o mě věděj, furt o mě věděj. A nechápu... To já vás zabiju. Teď je to ještě tam moje. Ty vole, to je fakt ještě. Tak to je v piči. Ne! Kokote. Demente. Ale mám auto jako. Vesta! Zlatá vesta. Tam mi čekal dokonce. Už jste zlatí. Vy mi tu necháte prostě skrytý auto. Tak znova. Hele, hlavně že mám auto. Ty vole, ty pojebané pasy. A můj bože, dělej. Já zase tam běhnu, ne? Prostě už chci vždycky tam běhnu, ale si jinak, vole, to neví, že tam můžu jít. Nenapadne je to. Teď musím, kámo. Kde jsou píčusové, ty vole. To je super zás. Ty vole. No vidíte, je to auto aspoň. Je tu to auto, paráda. Ty vole, já jsem pera. Já vím. Get back. Já jsem si vrátil do tohoto auta, jo. Tak jo. Se z toho poserte třeba. A nemůžu tím autem, když mám pit. No, ale pojďte do mě. Pojďte do mě. A? Jděte na mě, vole. Tímhle autem mám jet, vole. Tímhle autem. Tady mám propíchnuté všechny gumy. Jeď se, jak jede. No. Ty vole. Kundovina. Lidi. Jdu já to, co jsem myslel, že nebudu muset dělat. Jdu opravdu si přeskýkat auto. A tam se vrneme na misi, protože tam je. Tam je nějaká mise. Na autem, ty vole. To bude zajímavá cesta. Mezi náma, hoši. To je strašně krtení. No. Ještě víc mi to zničte. Bre. A já chci ukážu jezdit. To mě pochvalu. A teď jdu úplně... Úplně naopačně. Úplně. Do piče. Táni. Au. Dobré, dobré. Dobré.
4 hvězdy, paráda. Ideál, ideál. Čtyři hvězdy. Tak o tom, to jsem nevěřil, že tohle se dneska stane. 4 hvězdy. No pozor. Je to na policemeny. Na kraji, musíme jít co nejvíc na kraj, protože mi budou zmrdit. O tom jsem přesně mluvil. Ale si objeví z ničeho nic, tak jako, to je teď také těžké. Dobrý, dobrý, ale v klidu, hlavně v klidu. Jo, Jirko, musí být v klidu, protože chlapáci to budou zkoušet. Dobré, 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 tomu jsme se vyhnuli. Svat, ty už poměl až svat, chápete? To je špatný. To je hodně špatný. To je hodně zlý. Poměl už svoťáci, tak už mě chcou prostě zabít. Chcem se přesukat, pojď, pojď, pojď. Ne, uklidíme se, ne? A máte po piči. Si ho považte, vole, zase po mně jít. A jdeme na toho, na vence. Lance, Vance, Dance. Pojď, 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 bombuj, bombuj. Jdeme na normální úkol, potřebuji keše jak se vyňa. Měním takých 5 litrů, jdem do kapsy, nestřílej po mně. Nestřílej po mně, už nejsem hledaný. To je jako, na to nesmí zapomnět. Dobré, dobré. Ach bože, tak teď jsme zažili asi největší fail, který jsme zažili mohli, ty vole, policajti. Pozor, hej, nechce se policajti. Tam běháš. Idiot. Co děláte? Jo, to jsme viděli. Tu ukázku jsme viděli a máme... Take out the guards. Jo, to je to protecting the front. Co děláš, vole? Kreténe. Kreténe, ale naštěstí, že mám M4, ta se bude teďka fakt hodit. Pozdravy, to se taky bude hodit, nějaké ty pozdravečky. Aspoň se vrneme nějakou hlavní misi, protože tam ty mise jsou vlastně jsou hlavní, ale nejsou takové jako vůči nám hlavní, protože jsou tak jenom bonusové, aby si měli spíš jako prachy. Tady jsou hlavní mise, že jo. Lance, Vance, Dance. On je tam pošuci. To budou policajti, že? Tak na tím se napozor. Kde se zradí. Dobrý. Jinak děkuju moc za ohlasy u videí. Fakt si toho moc vážím. Jsem za to strašně rád. A teď pozor, tam budou policajti. Tady byl. Já to vím. Tak, bez ztráty životu. To je debil, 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 debil. Na tebe nemám slov. To mi povíš. No, to jsme viděli vlastně. Teď máme na čas. Teď to máme na čas. Psi. Jelej. Jelej. Dobrý. Teď to máme na čas, no. Tak to zvládneme snad. Já zkusím přejet. Oni vlastně pojedou, že? Oni nepojedou, Vlasio. Vej po ní policajt. Wow.
jsme si to ale dodrbali, protože než já tady vyjedu. Dobré auto. Dobré, mám auto. Dobré. Chtěl jsem si... Chyba, jsem si to vybral. Čtyři litry! Wow! Já bych si koupil vestu. Hned a nahned. Vesta. Pojď mi pro vestu, pojď mi pro vestu, pojď mi. Tak. Vestičku. Ne, tam jsem zajel špatně, nevíš možná. Tam se tu má. Nedostanu. Mně se pěkně dojebo. Hele, vesta se bude hodit. A dneska nám ty mise zatím docela jdou. 4 litry, to je slušné. Od pana. Zase telefon, zase telefon. Tommy, we gotta talk about stuff. What's your problem, Lance? It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that. Lance, it ain't like that. You've been making mistakes. Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy. Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime. Tommy, I've done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that. Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me. Trust me. Do you hear me? Do you hear me? I hear you, Tommy. But I can't take this much more. Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off. Okay? I'll talk to you. Víš, co zase dělá ten šulda? Nechci, nechci, nechci. Tyhle zbraně vůbec nechci. Já chci hlavně... toto. Tak, no, co zase ten Lance vole vyvádí? To by mě zajímalo. Zase tam je u něho mysl. Jdeme hnedka na toho Lance, mě to zajímá. Dneska budeme hlavně dělat ten příběh. Nechápu ho, nechápu ho. O co mu jde? Co už no, doufejme, že Lance bude stát při nás, protože není nějak spokojený, protože jako nevím, jestli na něho Tommy sere. Že na něho Tommy nesere, nevím proč jako takhle nasraný, ale doufejme, že ho uklidníme. Je tam, jsou tam zase i Kubánci, ale ty říkám, ty se jdou už hluboká. Ty pak seru. Zadu zradu. A jsem zvědavý, co tady pan Vance. Lance, Vance, Dance. Tam je se dokonce tady na boku. To je zajímavé. Copeland. You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be so- I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything What's the problem, apart. Fellas? Mike was supposed to torch someplace in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here. Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves. Yeah, but... No one but a cop could get within a mile of that place. So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. All thanks to you, Mike. I'm sorry. I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump. Good plan. Let's go. All right. A narazil Lance, vole, v klidu a s náma. Lance, Lance. Okay, Lance, let's get the cops' attention. Okay.
Tak, a co máme udělat? Získat hledání nebo get a wanted? Nevím. Nevím, zatím nevím, tak uvidíme. Když tak to jáme na druhý pokus, ale... Myslím, že tohle bude dobrá mise. Hlavně doufám, že Len se tohle utvrdí v tom, že prostě... My jsme s ním a prostě patří do našeho týmu. Že očividně, očividně zatím mi moc jako nedůvěřuje. Tohle ten Lance, ne, Dance. To se mi vůbec zalíbí. Chci mít ho na mý straně. Dobré. Ježi, já potřebuji policejní vůz, ty. Ej, policejní vůz, on je tady, ne? Hele. Now that got them really irritated. Potřebuji policejní vůz. No tak. Nic, ty vole. Ještě demente. Pojď. Dobrý. Auto potřebuju, ty vole. Je to to možné. To jsou na policejní stanici, tam budou ty auta.
mistake, asshole. Respond to a 1037 West Pike Point. Pojď, dělej. Dokud mu máme čas. Officer, you really think my client was capable of that? Si vylištec chyba. Vylištec. Oni mě obrali o prachy. Oni mě sebrali i prachy. Sviňáci mě vzali i prachy. To je to možné. Nemluv. No nic, za to tu půjdu ložit a příštím díle se vrhneme na ty další mise. Nebudeme jenom dělat vence. A tahle mise bude jako fakt těžká, to prostě vidím. A uložíme si teda hru. Dneska jsme to udělali, nebo dneska já jsem to, vy samozřejmě ty díly vidíte jinak, ale já jsem to udělal dneska fakt dost. Takže zkrátíme si cestu, nebudeme tam šaškovat. A dneska jsem jako spokojený, dneska jsem natočil dva díly. Doufám, že jste se teda bavili. Já jsem se jako dneska dost bavil, jako byly tam faily, ale to už prostě v těchto misích bude. Tyhle ty mise už nejsou jednoduché, ale jsou hlavně, to musím, jako jsem si dneska všiml, jsme moc nevydělávali, jako dneska jsme hodně ztráceli prachu a především nám moc jako nedávali zaplaceno, což se mi jako vůbec nelíbí. Jako Tommy Verse ty se slouží velký prachy. Takže já to tu uložím a si uvidím u dalšího dílu teda příště. Takže zatím teda čus.